Jo, není to přesně tady tohle, že se to takhle stáhnu, ale neustále, abych právě mohl dýšak tříletím zápěstím, to, co jsme dělali teď, jenom navazujem. Tohle je první varianta a druhá varianta je, že to přebíhám, ten balon klidně může zůstat na místě. Vůbec nic s ním nedělám. Jsem tady, jenom si ho kryju a pak už tam jdu a jdu do té střelby. Ale to je líp než mi. Varianta číslo 1 a jenom jdu do varianty číslo 2 a je to práce nohou. Neustálá práce nohou, OK? Let's go.